O jejich konci bylo rozhodnuto už dávno. Jsou stejně bezvýznamní jako jednotlivé vločky. Tolik promrhaných příležitostí. Uhasíme oheň chaosu. Zmrazíme zášť v jejich krvi. Věčná zima. Mráz na věky. Svět je sám sobě hrozbou. Ledové srdce nekrvácí. Zákeřné, zkažené příšery. Až do hořkého konce. Tvůj sen se zhroutil. Osud Freljordu je spečetěn. Tvá síla tě nezachrání. I ty podlehneš. Neušetřím tě, Lysandro. S tvými intrikami je konec, Lysandro. S touhle temnou mocí můžu konečně! Ne, pořád to není snadné. Hleď na nejtemnější ze všech sil, kladení vejce! Slyším šepot pod ledem. Nekonečný mráz, nekonečný klid. Svět v dokonalé strnulosti. Koloběh končí. Život je pošpiněný, v ledu je čistota. Skrze mě hovoří hlas z hlubin. Viděla jsem celé věky naplněné utrpením. Tlukoucí srdce ukrývá násilí. Má obloha potemněla. Dočkám se klidu. Jen pojďte, smrtelníci, přiveďte své armády do mé říše. Všichni zemřete v nekonečné zimě. Vítr bude skučet, kámen bude pukat a celý svět zmrzne pod mými křídly.